Že mám normálne, som si dal 4 útoky. Jo. Na tú stejnú vesnici. Tuto mám 4 okienka. Teď vypnu Wi-Fi. Odpojiť Wi-Fi. Teď jenom je tam poslat ty útoky, udělat to tady to. Teď zapnu Wi-Fi. Spojit. Teď dám obnovit tady to. Má kliknu jenom jakože obnovit, vyskočí tady to. A teď si najdu na to první. Tady těma dvoma tlačítkama, jakože CTRL a Tab, se mi ty okýnka přehazují. Jen to zkusím, jak si to natočím. A budu je od té jedničky a jenom dávat Enter. Tak a podíváme se na výsledek. No, ten jeden se neposlal. Ale když se podíváte, no je to takové, no, nevím.